Tak jo. Tak dobrý den, Martina se představila, já jsem Jiří Chrást, my jsme z Akademie ČTK. Sedíme vedle sebe, protože my jsme v ČT taková jedna velká rodina. Děsně nás to tady baví. Akademie funguje už v roku 2009, což je 11 let. Začínali jsme vlastně s jedním kurzem, teď je jich asi už víc než 10. A jenom pro vaši informaci, máme to poskládáno jako ruskou panenku, že jeden kurz a druhý kurz na to navazuje a třetí navazuje na ten druhý a tak dále a tak podobně. Budeme rádi, když se budete ptát, co my neumíme v ČCE, že jenom mluvíme a ostatní poslouchají a přitom klimbají. To teda vůbec neumíme. Takže všechny semináře, vlastně, které máme v akademii, jsou interaktivní a my dorážíme na to publikum, aby se ptalo, aby nás zkoušelo, aby nás dostávalo do různých třeba i nepříjemných situací a my se potom pokoušíme, seč nám síly stačí odpovědět. Tak já jsem se rozmluvil a teď předávám slovo Martině. Ne, já jenom asi nastavím nějaký základní technické detaily. Když budete mít nějakou zásadní otázku, kterou chcete říct hned, klidně si vypněte mikrofon a řekněte. Pokud to budou otázky, které se budou týkat nějakým těm tématům, o kterých my budeme mluvit, asi dávejte do chatu, to bude pak jednodušší i na to závěrečné. Jako budete mít prostor pro dotazy, takže z toho my budeme potom vybírat ty otázky. Jinak, já myslím, že můžeme začít. Tak začneme. Tak začneme. Takže my si to musíme, nejdřív se to musíme naučit, už to tam máme, jo? Zaťuknutí. A Martina je dáma, tak začíná. Tak ještě tam by... A nemáme to na začátku. A jo. No teda, tak to teda. To my schválně takhle začínáme, aby jsme zjistili, jestli dáváte pozor nebo ne. Tak jo. My vám na začátek takhle jenom stručně představíme četku. Předpokládám, že většina z vás ví, co to je Česká tisková kancelář. Předpokládám, že většina z vás taky už někdy s četkou nějaké zkušenosti měla. Takže, co to je ČTK nebo Četka? My jsme Národní zpravodajská agentura, už dávno nejsme tisková a už dávno nejsme kancelář, přece jenom vývoj jde dál a my jsme multimediální zpravodajská agentura. Nevydáváme už jenom tištěné materiály jako před 100 lety, ale zaměřujeme se, nebo nabídka je taková, že nabízíme i videa, audia, zpracováváme různé grafy, nabízíme fotografie. K tomu se dostaneme ještě. Založení jsme byli stejně jako Československá republika 28. října 1918. Od té doby jsme prošli trošku vývojem od té státní agentury až po dnešek, kdy jsme veřejnoprávní institucí zřízenou zákonem. Ze zákona my máme povinnost, nebo naším posláním je všestranně a objektivně informovat tak, aby si lidé mohli vytvářet vlastní svobodné názory. A Jirka chce něco říct? Martina se potřebuje nadechnout, takže já jenom připomenu, ona to asi zmíní později, ale to, že jsme multimediální agentura, je pro vás, kdo píšete tiskové zprávy, naprosto zásadní, protože, jak Martina byla pravila, my neděláme jenom písmenka, ale my fotografujeme, my natáčíme video, nahráváme audio, a vy když napíšete tiskovou zprávu a přidáte tam tato multimédia, tak je to pro nás úžasné, protože to potom můžeme výborně prodat svým klientům. My si tak jako budeme skákat do řeči, protože on je Jirka takový jako detailista, takže já zase občas mám vtipnější poznámky k tomu a my se budeme takhle doplňovat. Tak, důležité pro vás nebo i pro nás je, že jsme sice veřejnoprávní, nicméně nepobíráme ani koncesionářské poplatky, ani nejsme financováni jiným způsobem od státu. Takže si na sebe nebo na provoz naší firmy musíme vydělávat sami a to je právě prodejem veškerého toho zpravodajství, které produkujeme. Prodáváme nejen vlastně médiím, což jsou ale naši hlavní odběratelé, ale zaměřujeme se i nebo dáváme možnost odkupu našich produktů i samozřejmě firmám, neziskovým organizacím, jiným organizacím i soukromníkům, pokud na to mají. Protože přece jenom ty zprávy se neprodávají jako kusovky po jednom, ale v určitých balíčcích, které ale potom jako ta cena se od toho odvíjí.
Kolik nás je v ČTK? Je nás zhruba 250 po celé republice. Toho ve zpravodajství, čistě ve zpravodajství, pracuje 185 lidí. Což jsou nejenom redaktoři, ale editoři, máme nějaké šéfy taky. Samozřejmě do toho patří fotografové, které máme v každé pobočce. Samozřejmě do toho patří kameraman, který vám dneska streamoval celou dopolední část té konference. Kdo do toho ještě patří? Já nevím, ale já jsem si připravil tady ten další bod, že máme 3 zahraniční pobočky. A chtěl bych vám říct, že v minulosti to bylo, před globální krizí to bylo lepší, protože těch poboček jsme měli mnohem víc. A Martina, která k vám teď promlouvá, ta byla naše vynikající zpravodajka v Rusku třeba. No a já musím zase prozradit na Jirku, že Jirka byl vynikající zpravodaj v Indii a v Anglii třeba. Takže my jsme takový, prošli jsme si každý asi tou praxí hodně. Tím vám chceme říct, že to, co vám tady povídáme a budeme povídat, nejsou věci, které bychom vyčetli na internetu a dali do hlavy teoreticky, ale že vlastně to máme pod kůží, protože jsme si je vyzkoušeli na vlastní kůži. Tak. Ty zahraniční pobočky dneska už jsou jenom 3, bohužel. Dřív jich bývalo 4x, 5x tolik. Dneska máme pobočky jenom v Bruselu, v Berlíně a v Bratislavě. Já jsem se nedávno, už je to skoro půl roku, 3/4 roku vrátila z Bruselu právě, kde byl už taky zpravodajem. Dozorčím orgánem nad námi je Rada ČTK, s kterou my ale teda nemáme nic společného, to je sedmičlenná rada, kterou volí poslanci, která ale nějak nemá, která vlastně zhodnocuje nebo zaměřuje se na financování nebo respektive kontroluje financování ČTK a volí ředitele. Kde Četku najdete? Tak sídlíme tady v Opletalově 5 až 7, v Praze 1, kousek od Václavského náměstí, kde také děláme ty naše kurzy, pokud teda nejsou kurzy online zrovna. A už od června vás zase můžeme přivítat zpátky tady u nás v budově, vracíme se k prezenční výuce. Jinak na internetu nás najdete na stránce www.čtk.cz, tam je základní informace o firmě, o tom, jak pracujeme, co nabízíme, jsou tam takové ty první odkazy i na to naše zpravodajství. Volně přístupné informace, které, nebo zprávy, které my vydáváme a potom je prodáváme, tak najdete na našem zpravodajském webu, což jsou českénoviny.cz, ale pozor, my tam zveřejňujeme jenom 15% toho veškerého obsahu zpravodajství. Je to nepatrný zlomek toho, co opravdu vydáváme. Ale s tím, jsou tam ty nejzajímavější nebo nejaktuálnější věci, najdete na tomhle zpravodajském webu. Dál volně přístupné je databanka multimédií. Tady se trošku zastavím. Naše multimédia mají 3 takové hlavní pobočky nebo oddělení. Fotobanka, což je jediné oddělení, kde si můžete koupit vlastně produkt i jednotlivě, jako k sobě. My máme obrovský fotoarchív, který má téměř taky už 100letou tradici a fotky, které my tam máme, které se postupně digitalizují, my od 90. let všechny obrázky, které kdy četkařští fotografové pořídili, tak digitalizujeme. Teďka v současné době spolupracujeme s Národní knihovnou na digitalizaci toho celého fotoarchivu. Tak fotky, které tam najdete a hodí se vám, tak ty si jediné můžete koupit jako od kusu, to jsou kusové ceny. Jinak ostatní produkty ČTK jsou placené a jsou v určitých maličcích se prodávají. Takže dál do těch multimédií patří infografika. S tou se často můžete zdarma potkat třeba na facebookové stránce ČTK. Videobanka, což je taky samostatné oddělení videí a audií, které dělá naše video oddělení. Jo, a dál ještě volně přístupné, máme mobilní aplikaci, která se teďka trošku předělává, tak to bych se úplně nechlubila. Tak, co je obsahem zpravodajství? Vydáváme cirka 450 zpráv denně z domova, ze světa, z ekonomiky, kultury, napříč žánry, co vás napadne. Já bych tady chtěla jenom upozornit, že teďka, jak byla koronakrize, nebo stále je, ale hlavně na začátku té koronavirové krize, jsme vydávali 2x tolik zpráv. Tady někde měla i tabulky, že jsme měli uprostřed března jsme vydávali až 800 zpráv denně a z toho 630 bývalo jenom o koronaviru. Takže to zpravodajství se samozřejmě mění podle toho, jaká jsou aktuální témata, co svět nejvíc zajímá.
Máme headlineový servis, s kterým se můžete setkat trošku na Twitteru ČTK taky. Vydáváme přes 300 vlastních fotografií, to znamená od fotografů, kteří působí v Praze, ale samozřejmě máme v každém regionu taky vlastní fotografy regionální. Infografika audio servis, to už jsem trošku zmínila. Video a video stream. Nevím, jestli všichni víte, ale dnešní konferenci vaší neziskovkovou snímal vlastně četkařský kameraman a distribuoval po PR-ové oddělení ČTK Protext ho streamovalo nebo sdílelo na sociálních sítích, které jste si sami zvolili. Takže my děláme i plánově videostreamy a videoservis. Blogy. Zpravodaj jsou v angličtině, stejně jako my odebíráme zahraniční agentury, tak zahraniční agentury odebírají zprávy od nás. Nebudeme o tom dál. Jak tomu má. Tak. Ambasády odebírají náš anglický servis a tak dále. K čemu slouží náš servis? Samozřejmě našimi největšími klienty jsou média. Těm šetříme jednak teda náklady, protože každý den vydáváme ranní plány. V těch my slíbíme, kam všude ten četkařský redaktor půjde a tím pádem ty redakce, které mají třeba omezenější nebo míň zdrojů, méně lidí, na to obsáhnout všechny, já nevím, tiskovky nebo akce, které se konají, tak se kouknou do toho našeho četkařského plánu a řeknou si výborně, hele, četka tam bude z toho zpráva, my to dělat nemusíme a tu základní informaci si vezmou z četky. Nebo celou informaci. Nebo celou. Další naši výhodou je jednak teda to, že to všechno, zprávu, k ní fotku, k ní video třeba, máte na jednom místě. V tom našem infoservisu je všechno vlastně na jednom místě. Podle klíčových slov si najdete událost, já nevím, charita vydá nějakou, bude dělat tříkrálovou sbírku, tak si tam zadáte tříkrálová sbírka a vypadne vám všechno, co tomu ČTK vydala. Tady jenom, pardon, že vám skáču do řeči, na chatu se objevila otázka, můžeme se s naší akcí do plánu dostat? Určitě, samozřejmě. Stačí, když pošlete buď na chatek.cz tu vaši tiskovou zprávu, ještě lepší je to posílat na dispatching. Pokud znáte přímo člověka, který třeba on na neziskovkách píše, což je u nás Katka Krauzová, hlavně teda, nejenom ona, ale tak hlavně, tak je nejlepší to asi přímo adresovat na ní, ale každá zpráva, která přijde na dispatching@čtk.cz je distribuovaná těm jednotlivým redaktorům nebo redakcím a potom jednotlivým redaktorům. Ale je pak na zvážení toho editora, jestli ta zpráva vyjde nebo nevyjde. My zase nevydáváme úplně všechny zprávy. Ten plán nemá moc bodů, ten má vlastně jenom pokrývá ty nejdůležitější události. A pokud vy se dostanete do plánu ČTK, tak to je pro vás absolutní vítězství, protože je velká pravděpodobnost, že média o té vaší události, informaci budou referovat. Čili my ten plán dělíme vlastně na několik částí. Ta hlavní část, to jsou hlavní události a pokud byste se ocitli v té hlavní části, myslím, ty hlavní události, tak vám můžu garantovat, že o tom, co vy pořádáte, budou referovat média v průběhu dne, ať už je to televize, rádio, ať už jsou to servery internetové, ale prostě tuto informaci budou mít. Neříkám, že ji budou mít od A až do Z, ale určitě budou mít minimálně podstatnou část té informace. Takže dostanete-li se vy do plánu ČTK, tak už máte vlastně víc než polovinu té nejhorší práce za sebou a jste na cestě k vítězství. To ale není tak jednoduché. Nicméně každopádně se můžete dostat do avíza ČTK, což je taková věc, taková krátká informace o akci, která se má konat a z které se z těch avíz se potom skládají ty plány. Takže čím zajímavější je akce samozřejmě, tak tím má větší šanci, že se dostane do toho plánu. Snad jsme odpověděli, kdyby něco, píšte zase do chatu. S jakými zdroji Četka pracuje, tak to si myslím, že taky je všeobecně známo. Vlastní zdroje jsou různé tiskové konference, tiskové zprávy, chodíme na akce. Každý rezortník má vlastně, sleduje své kauzy. Holky u kriminalistického stolu si sledují kriminální kauzy. Já nevím, někdo z ministerstva, kdo má na starosti ministerstvo zemědělství, tak si sleduje své kauzy.
A samozřejmě každý redaktor má vlastní nějakou databázi svých kontaktů, když potom potřebuje něco okomentovat, tak komu mám volat. Dneska už je strašně důležité také monitorovat ostatní média, sociální sítě, protože v Česku je to trošku míň, ale třeba ve světě je běžné, že třeba politici se vyjadřují hlavně na Twitteru, nebo hlavní informace dávají přes sociální síť Twitter. K nám už to taky hodně dostává, ale třeba v tom Bruselu to bylo markantní, tam se hlavní zprávy oznamovaly přes Twitterové účty. Takže i pro nás je důležité sledovat všechny ty sociální sítě těch důležitých lidí, institucí. A samozřejmě jedním z dalších zdrojů jsou zahraniční agentury. Zahraniční redakce, ta, která sedí tady v Praze, tak ta v podstatě překládá zahraniční agentury. Tak, máme nějaký další dotaz? Můžu odpovědět, co můžeme dělat pro to, aby všichni spolu zprávy byly zajímavé. Jo, co máme tady, ještě koukáme tady na nějaký dotaz, co máme dělat pro to, aby naše tisková zpráva, informace o akci, byla pro ČTK zajímavá. Teď se zvuk zhoršil. No, my vám úplně asi neodpovíme, jako, co máte pro to dělat. Musí ta vaše událost mít nějaký jako širší dopad. Musí zajímat co nejvíce lidí. Mohla by mít třeba nějaký, já nevím, třeba charitativní podtext, mohla by mít, musí to mít prostě, aby to zaujalo více lidí. My, regionální redaktoři se samozřejmě zaměřují i na ty regionální zprávy. Ale u nás, my tady v Praze, se bereme opravdu ty zprávy, které jsou jakoby národní. No. Můžu mluvit? Pro ČTK je taková, co to je, tisková konference? Nebo zpráva? Zpráva. Tisková zpráva. Pro ČTK je taková tisková zpráva zajímavá, která je zajímavá pro běžného občana. Pro běžného občana bude ta tisková zpráva nebo ta informace obsažená v tiskové zprávě zajímavá, bude-li to mít nějaký dopad na toho běžného občana. Čím dramatičtější dopad a čím větší dopad na větší počet lidí, tím zajímavější tisková zpráva pro ČTK. To znamená, já občas říkám na těch seminářích, jestli chcete napsat tiskovou zprávu o tom, že druhé patro, které bylo světle zelené, jste si natřeli na modro a vydáváte to do světa, tak to asi nikoho zajímat nebude. Ale jestli vám pošlete tiskovou zprávu o tom, že ve vaší vsi konečně zavedli kanalizaci nebo něco zásadního, co má dopad na životy běžných lidí, tak to pro nás samozřejmě může být velmi zajímavé. Jinými slovy, zásadní je obsah. Pokud ten obsah se týká obyvatel České republiky, případně bude to zahraniční redakce zahraničí, tak my to velmi vážně zvažujeme a pokud ten obsah je zásadní nebo důležitý, tak ta zpráva s největší pravděpodobností jde v servisu. Tak, co jsme odpověděli. Akademie. Tak, já teď předám slovo panu řediteli. Já bych se ještě nejdřív zeptal, jestli se chcete zeptat ještě na něco, co se týká Četky, protože škoda toho nevyužít. Martina podala ty základní informace, ale třeba se chcete zeptat ještě na něco, co my jsme opomenuli, nebo co tu nezaznělo, nebo co vám vrtá hlavou, ptejte se. Já se zatím nadechnu. A nebo já to budu. Pokud máme akci regionálního významu, kam to poslat? Já odpovím a ty mě doplníš. My tohle to vykládáme i na těch kurzech o tom, jak psát tiskovou zprávu. Stanovisko Četky je takové, posílejte to na jednotnou adresu. Ta jednotná adresa je ctk, jako ČTK, zavináč, ctk.cz. Ta informace přijde do dispečinku a ten dispečink ví, komu tu zprávu poslat. Ví, že když se to týká Zlínského kraje, tak to pošle někomu, kdo má na starosti regiony, a ten někdo, kdo sedí v Praze a má na starosti regiony, ví, jestli ten člověk ve Zlíně momentálně dělá na něčem, nebo jestli není na dovolené, nebo jestli nemá zlomenou nohu a tak dále a tak podobně, a podle toho se zařídí. Takže někteří lidi to dělají tak, že to posílají v uvozovkách svým zpravodajům v krajích, což já chápu a já tomu rozumím a je to možné, ale není to ideální, protože vy máte známého svého zpravodaje v kraji, on odjede na dovolenou na Majorku, pošlete mu důležitou informaci, on se to nedozví, protože zrovna se koupe v moři. Takže na adresu ctk.cz
pokud chcete jaksi vyjít oběma těm požadavkům vstříc, tak dáte toho svého zpravodaje do kopie. Další otázka. Používáme službu Protext, kterou zvýhodněně platíme. Jak je to s placením na ten mail dispatching chatek? Na dispatching posíláte vaši zprávu zdarma, vaši informaci. Tam vám nezaručíme, že určitě vyjde. Dispatching ji dostane k tomu jednotlivému konkrétnímu redaktorovi a založí avízo. To avízo z těch avízů, už jsme si říkali, se potom dělají ty plány, ale nezaručíme vám, že to avízko, nebo tu zprávu, kterou vy pošlete, se dostane do toho plánu. To pak záleží na tom, jak je ta informace zpráva pro nás důležitá. Vy můžete na ten dispečing, to je to ctk@ctk.cz, poslat i informace o událostech, které připravujete, které třeba z pohledu četky jsou marginální, nemusí být vůbec zásadní. My máme něco, čemu říkáme databáze událostí, my to nasypeme do té databáze událostí a naši klienti, rozumějte především média, se podívají do databáze událostí a zjistí, co se děje v Moravskoslezském kraji v polovině července. Může si to různě odfiltrovat, najde tam tu vaši událost a dokonce tam najde, jestli četka to bude pokrývat nebo jestli to četka nebude pokrývat. Někdy je pro ta místní média zajímavé, že to četka nepokrývá, protože to nebude všude v novinách, oni budou mít prostě exkluzivitu. Ještě jeden dotaz. Taky by mě zajímalo, jak moc dopředu před akcí je dobré psát. Pokud je to běžná, nechci říct marginálně, ale ne příliš významná akce, tak to napíšete najednou. Pokud je to zásadní akce, tak to můžete napsat klidně týden dopředu, můžete to napsat několik dní předem a potom to napíšete ten den, kdy tu akci pořádáte. Jenom bych chtěl připomenout, že někdy se lidi ptají, spořádáte tiskovou konferenci, přijdou tam novináři, vy těm novinářům, kteří se tam zapíšou nebo akreditují, pošlete ty tiskové zprávy a máme je posílat i jiným, posílejte je prostě všem, koho máte v tom mailing listu, abyste obsáhli co největší počet novinářů, protože to, že tam není, ještě nutně neznamená, že o tom nechce informovat. Novináři mají hodně práce, kolikrát musí být na třech místech najednou a nedá se to s tím. No jenom možná doplním, že jako jestliže chcete informovat o tom, že chystáte nějakou tiskovou konferenci, tak to pošlete třeba jako měsíc dopředu a pak to připomeňte třeba týden předem, to pošlete znovu. A my buď už to teda založené máme, to ty holky z dispočinku umějí najít, jestli už ta událost existuje nebo ne. Vy nám můžete poslat, chystáte, řekněme, zásadní valnou hromadu v roce 2021 a můžete nám to poslat už teď. My to dáme do té databáze událostí a pro někoho, kdo si plánuje zpravodajství na příští rok, jestli tady má být nebo jestli tady nemá být, aby mu něco neuniklo, tak je to velmi užitečné, že už to ví s takovým časovým předstihem. Co exkluzivita? No tak pokud chcete exkluzivní informaci, tak to pošlete jenom na dočetky a pak to má jenom četka. Třeba když umřel Karel Gott, tak jsme byli taky první a chvíli jediní, kdo to věděl. S četkou máte tu výhodu, že když ta vaše zpráva vyjde, tak to letí na spoustu stran, velkému počtu médií. Když se rozhodnete, že to dáte jenom pro médium XY, tak to dá pouze to médium XY, možná to dá ve větší šíři, než by to dala ČTK, ale je to pouze v jednom deníku, na jednom místě, v jednom rozhlasovém nebo televizním médiu. Ale já už bych to stopla, protože my jsme chtěli mluvit o kurzech Akademie ČTK, tak možná bychom se mohli vrátit k těm kurzům. Ono to s tím souvisí. ještě nějaké dotazy k ČTK? Ne, já to propojím. No, nechme si 10 minut na konci. Takže v Akademii ČTK vás naučíme, no já si úplně nejsem jistý, jestli vás naučíme, ale řekneme vám to. Co já osobně považuji za nejdůležitější u těch kurzů, nám je samozřejmě jasné, že přicházejí lidé, kteří to hodně vědí. Třeba o tom, jak psát tiskovou zprávu, nebo jak se vyjadřovat a tak dále a tak podobně. Ale podle nás je naprosto zásadní, že my vám dáme nahlédnout do hlavy novináře. To znamená, že vy máte nějakou představu, jak zpracovat informace, myslím třeba firma, nezisková organizace, a novináři mají taky nějakou představu, jak zpracovat informace. My vám řekneme, jaká je ta naše představa, a vy si to potom sami musíte dát dohromady
jestli to souzní nebo jestli to nesouzní, co z toho pro vás je užitečné, co z toho pro vás třeba není užitečné nebo nepřipadá v úvahu. V každém případě vám nebudeme říkat, tak toto dělejte. Ale řekneme vám, jestli chcete, aby to vyšlo v četce, tak respektujte tato pravidla, tento způsob psaní, přistupujte k tomu takovým způsobem. Takže jak psát, aby to někdo četl, k tomu bych vám ještě řekl, že to je vlastně dost velké umění, napsat nějaký text. My tady říkáme, že popsat 3 stránky A4 umí každý, ale napsat 10 řádků, tak aby tam byly ty zásadní, podstatné, stěžejní informace, to je umění. A právě od toho je agentura, už je to ČTK, AP, Reuters nebo podobná agentura, že vlastně ta je svým způsobem mistrem v tom, že dokáže rychle zanalyzovat informaci, rychleji zpracovat a rychleji vydat. A to je jedna vlastně z nejcharakterističtějších věcí agentury a my podle toho posuzujeme také ty tiskové zprávy. Jestli sdělují něco podstatného, anebo jestli je to něco, co prostě vlastně žádný obsah ani nemá. Pokud to nemá obsah, tak nás to nezajímá. Já se tím zabývám dost dlouhou dobu a řeknu vám, že já si přečtu pár vět a poznám, jestli ten člověk píše dobře nebo nepíše dobře. Jestli ten člověk, vlastně psaní je pro vás výrobní nástroj, tak jestli ten nástroj umí dobře uchopit či nikoli. To jsem v podstatě odpověděl, co vás naučím, jak to funguje. A tady máme kurz Člověk před mikrofonem a kamerou. Zajímá to někoho tady? Třeba někdo zvedne ruku, se podíváme, jestli to zajímá. Výborně. A přesně jméno, prosím. Není slyšet. Já potřebuji slyšet. Zuzana. Jak? Zuzana. Zuzana, výborně. Už jste byla na našem kurzu Člověk před mikrofonem a kamerou, asi nebyla, když jste zvedla ruku, že jo? To je jeden z našich nejoblíbenějších, nejprestižnějších kurzů. A jak název napovídá, tak tam vám řeknou, jak správně mluvit a řeknou vám, jak byste se měli chovat před kamerou. Potom s vámi udělají interview. Při tom interview padají otázky hezké, otázky nehezké. Pak se to analyzuje a řekneme si, jak jste reagovali u těch nehezkých, případně jak jste reagovali u těch hezkých. Takhle to vám vypadá. Vidíte, to je zrovna, tady jsme měli, myslím, charitu. Já do toho skočím. Celá ta dnešní dopolední vlastně konference byla tady z toho studia přenášena. Ty dvě moderátorky seděly v tomhle studiu, měli tam na sebe 3 kamery zaměřené a pracovali v tom. A tenhle ten člověk, když se díváte na ten obrázek úplně vpravo bez vlasů, tak ten tam právě vystupuje v roli toho nepříjemného, občas teda příjemného novináře, a probírá s vámi věci, jak na některé třeba záludnější otázky reagovat. Režie. Celý ten kurz vám vlastně navodí atmosféru, kterou nemůžete replikovat v garzonce s kamerou za 3000, protože tam je skutečně profesionální technika za několik desítek milionů korun a máte tam tu klasiku. Červené světýlko za 20, za 5 a už se chvějete prostě. Je to nenapodobitelné v běžných podmínkách. Tak, ten kurz je rozdělen vlastně na 2 části. První část se, Zuzano, můžu pokračovat? Ano, v pořádku, děkuji, vnímám. První část se zabývá mluvním cvičením a druhá část je přímo kamera, to je nonverbální komunikace. A já jsem kdysi dávno, to asi většina z vás buď byla hodně malá, nebo nebyla na světě, vystudoval v Praze bohemistiku a my jsme se učili nějaká pravidla a já mám pocit, že mnoha z těch pravidel se dnes nedodržují. Takže já, když si pustím rádio, televizi a tak dále a tak podobně, tak si kladu otázku, jestli, nechci to generalizovat, ale někteří třeba mladí nebo i střední generace vědí, že na konci věty se klesne hlasem. V současné době, řekl bych, asi dost ta mladá generace, buď to nechce respektovat, nebo to neví. A na tomto kurzu vám řekneme,
co znamená jít do tečky, to znamená říct větu a klesnout hlasem. Ne, říct větu a klesnout hlasem, tak mluví dostu. Zuzana, ještě jste tam? Chce se někdo, Miluše, můžu se vás zeptat na něco? Jsem zde. To jsem vás dostal teďka, že jo? Zkuste hádat. Dostal, ano. Typujte, co to je film? Netuším. Co to je ketka? Jestli je tam někdo a ví to, tak ať se hlásí hnedka. Co to je opravdu ketka? Opravdu netuším ani jedno. A odkud jste, Miluše, prosím pěkně? Česká alzheimerská společnost. Ne, já jsem myslel město. Jo, pocházím ze severních Čech, ale teď bydlím v Praze. Praze. A co to je láto, Miluše? No, netuším ani jedno z těch slov. No, víte to, tak to zrovna probíráme na tom kurzu, mimo jiné. To je takzvaná otevřená výslovnost, samohlásek. To první je film, to druhé je kytka a to třetí je léto. Takže když budete vystupovat v televizi a budete mluvit, což u vás samozřejmě nepředpokládám, tímto způsobem, tak to může část obyvatel České republiky popudit. Na to je dobré si dát pozor. To je novinářský hantec. Teďka už jsme měli Zuzku, se omlouvám asi Zuzanu, a nerad bych byl příliš familiární. Ne, může to Zuzko, to je v pořádku, děkuji. V pořádku. No. A tam ta Anička Kabotová, ta už je hodně dlouho přihlášená, ta už tady byla asi ve 2:45. Je tam. Aničko, já vám mávám a položím vám zásadní otázku. Když mluvíte na mikrofon nebo na kameru, jak rychle máte mluvit? No tak, aby to bylo přirozené. Výborně. Teďka Anička řekla jednu věc, která podle mě je naprosto zásadní, ta je naprosto klíčová. Kdybyste si odnesli z toho našeho workshopu 3-4 věci, tak toto bude mezi těmi třemi čtyřmi věcmi, a to je přirozenost projevu. Ale to neodpovídá na otázku, jak rychle. Přirozeně můžu mluvit rychle i pomalu, čili jak rychle. Je tam někdo, kdo ví odpověď? Aničko, druhý pokus. No, opravdu nevím. Tak typnu rychle. Petra Joklová se mi tady zjevila. Petra Joklová. Lenka Totem čtu pouze. Věděla byste? Neslyšíme? Neslyšíme, nevadí. Takže odpověď je... Mluvíme tak rychle nebo tak pomalu podle toho, ke komu mluvíme. Když budete mluvit třeba včera o radiožurnál, tak můžete mluvit poměrně dynamicky. Ještě před 5 lety bych vám řekl, nebo určitě před 10 lety bych vám řekl, když budete mluvit na ČRO 2, tak budete mluvit pomalu. To už vám dneska neřeknu, protože tam už pouštějí Pink Floydy, to se posouvá. Takže bych řekl třeba středně rychle. A když budete promlouvat na stanici Vltava, tak budete mluvit opravdu uvážlivě, budete vážit slova, protože to publikum má úplně jiné věkové složení, než třeba publikum nebo posluchači stanice ČRO radiožurnál. Takže vy si nejdřív musíte zjistit, ke komu promlouváte a podle toho vlastně zvolit styl, tempo, barvu a tak dále a tak podobně. Ano, máme v chatu tady jednu odpověď, abych byla srozumitelná pro většinu posluchačů. Správně. A to říká Petra Černohorská. Petro, když všechno víte tamtami, tak proč je důležité umět správně dýchat? Petro? Utekla? Otázka, jestli má mikrofon. Jo? Když píše do chatu, tak možná nemá tak. Mikrofon. Chtěl by na to někdo odpovědět, proč je důležité umět správně dýchat? Existuje nějaký termín, kterému se říká výdechová ekonomie a je důležité se naučit správně dýchat, abyste to mohli umluvit takzvaně. To znamená, abych neomdala, výborně, to znamená, vy musíte dýchat tak, abyste dokázali na jeden zátah, když to tak řeknu, pronést logické celky té věty. Není dobré se nadechovat příliš často, protože to ruší, přerušuje to ten projev a ten posluchač se potom nesoustředí na obsah toho projevu, ale počítá si, za dlouho se zase nadechnete.
tomu, abyste uměli správně dýchat, tomu je Martina výborně, protože Martina běhá půlmaraton, tomu je výborný sport, čili jízda na kole, běhání a nejlepší asi plavání. Jo. Víte, že člověk na obrazovce promluví dřív, než otevře ústa? Co tím chci říct, Věrko? Věrko, co tím chci říct? To by mě vážně zajímalo, ale... Poslouchejte. Mě by to taky zajímalo, co ze mě teď vypadne, ale poslouchejte. Byla jste na mém kurzu souboj s titulkem, aneb jak nezabít zprávu? No něco podobného, na nějakým podobným jsem byla. Ale na tu vaši původní otázku, já si myslím, že je důležité to, jak člověk, jaký má postoj, jak se tváří. Jednak jaký má postoj, jak se tváří, ale i celkově, jak vypadá. Vlastně vy předstoupíte před tu kameru a už vysíláte nějakou informaci. Vy jste vlastně ve výkladní skříni. Já u toho titulku, a toto je podobné, říkám, že to je inzerát na inzerát. Takže už jenom jak se objevíte, už si divák dělá nějaký úsudek a nějakým způsobem vás hodnotí, to jste ještě neotevřela ústa. Pak tam říkáme, že kamera je naprosto neúprosná, zejména v detailech. Jenom tak pro zajímavost vám řeknu, že jednou se nám stalo, že tam paní v létě byla v bílé halence, poměrně průhledné, a když se potom viděla, jak co z toho udělala ta kamera, tak si šla rychle vzít svetří. Oblečení je také důležité, ale kdybyste se dostali třeba, kdyby vás pozvali do televize, oni vám to řeknou, protože existuje něco, co je elektronické klíčování, oni vlastně elektronicky vkládají to pozadí, takže vám řeknou, abyste neměli barvy, zpravidla modrá nebo pepito, káro, které interferují s tím pozadím, protože potom byste splynuli. A co s očima? Kam se díváme? Kam se díváme? Kam se díváme? Já právě nevidím vás tady na té své obrazovce a potřebuji mít kontakt, tak nechci šilat. Takže tak, jak to dělám, to je přesně tak, jak by se to dělat nemělo. Teď je to položit, já se budu dívat sem. A my vám tady něco pustíme. Co s očima? Právě teď proberu s Filipem Křepelkou, vedoucím katedry mezinárodního a evropského práva Právnické fakulty Masarykovy univerzity. Dobrý den. Dobré ráno z Brna. Včerejší první krok. Dejte nám informace. Jaké mohou být ty další kroky, pokud bude komise s odpověďmi spokojena a jaké případně budou, pokud spokojena nebude? No tak pokud bude Evropská komise spokojena, tak žádné další kroky nebudou. Nicméně pokud bude nespokojená, lze předpokládat, že ta polská vláda, ta polská parlamentní většina určité změny prosazovat bude s určitou razancí, tak připadá v úvahu větší formalizace těch procedur, je tam jedna cesta k takovému výraznému varování, druhá cesta je pak dokonce i k tomu pozastavení hlasovacích práv v orgánech Evropské unie. To je nicméně běh, který se zatím, nebo procedura, která se zatím vůbec nevyskytla. Vidíte, expert, odborník Filip Křepelka, možná to není jeho vina, možná mu neřekli, jak správně teda se má dívat do kamery, a viděli jste, že neustále hledal vlastně nějaký záchytný bod, uhýbal očima, jezdil ze strany na stranu a to působí potom na diváka velmi rušivě. Divák se opravdu nesoustředí na obsah výpovědi, ale sleduje vlastně tu mimiku, tu nonverbální komunikaci. No a věděli byste, kdy nemluvit? Věděl by někdo? Když mluví ostatní. Když mluví ostatní, výborně, my vám ukážeme, zase tady ukázku máme, kdy nemluvit, prostě zkrátka dobře, na novináře si musíte dávat neustále pozor. No a pozor před nařknutím komunisty, že nadbíhá ruským zájmům. Naposledy narazil lidovecký europoslanec Pavel Svoboda. Rudé impérium, zastoupené komunistickou europoslankyní Kateřinou Konečnou, okamžitě vrátilo úder. No tak tady slyšíte obhajobu ruských zájmů v přímém přenosu, že ano? Já už fakt nevím, co na tyhle ty hloupé ideologické kliše říkat dál. Vy prostě nemáte argumenty a používáte, pane kolego, hloupé argumenty. Omlouvám se. Mějte se hezky. Naschledanou, dobrou noc. Naschledanou. Naschledanou, děkujeme za pozvání. To je takový dojmaku. Nemůžu chodit. Já mu fakt, ještě jsme nebyli v tom studiu, abych mu asi švihla.
Vidíte, takže poučení z toho je, dokud si nejste stoprocentně jistí, že vás nesnímá kamera, nejsou tam mikrofony, tak neříkejte věci, které oniž nechcete, aby je slyšeli ostatní. Takže to byl kurz Člověk před mikrofonem a kamerou, to byla jenom velmi rychlá ochutnávka. Martina vám teď něco řekne. Máme ho 11.6. Jo, tak ano, ano, ano. Tenhle kurz se konečně zase vrací na prezenční formy. Nejbližší termín je 11. června. A my jsme se tak jako domluvili, že bychom vlastně účastníkům té dnešní konference dali 20% slevu na ten kurz. Takže kdybyste měli zájem vyzkoušet si tenhle kurz, vyzkoušet si to, jak to funguje před kamerou, normálně se podívejte na naše stránky čtk.cz/akademie/čtk a tam se zapište, přihlašte a stačí do poznámky napsat, že jste byli účastníci konference AVPO nebo neziskové, nebo tak nějak to tam naznačit a máte 20% slevu. Takže já tady mám napsáno, že novináři mohou být opravdu úporní, tak teď vám jenom pro zajímavost, abyste se taky pobavili v uvozovkách, pustím ukázku z BBC. Já když jsem pracoval v Londýně, tak jsem měl tu čest zažít jednoho z nejlepších britských novinářů, který se specializuje na interview, jmenuje se Jeremy Paxman, předtím utíkali ministři, premiéři, prakticky všichni. A on se vyznačoval tím, že když se chtěl na něco zeptat, tak se opravdu na to zeptal a nenechal se zvyklat nebo odvést z cesty, jako je to u mnoha jiných novinářů. Ta ukázka bude v angličtině, ale vůbec nemusíte rozumět obsahu, jenom sledujte, jak on je skutečně systematický a důsledný. Podstata toho, bude to trvat asi 2 minuty, podstata toho interview je, že on se ptá konzervativní političky, kdy se rozhodli, že změní nějaký zákon, legislativu. Ona se kroutí, uhýbá, vyhýbá se mu, ale on jde pořád za tou svojí otázkou a takhle to vypadá. Last week, the Home Office was laying a draft order to renew the existing legislation. When did you discover you couldn't do so? Well, we can renew the existing legislation. That remained as an option open to us. But what we want to try and do is to make sure that we get the new legislation that we've promoted on the statute book. When did you decide not to renew the existing legislation then? Well, what we've got now is legislation with control orders, which we think will meet our needs. When did you decide not to renew the existing legislation? Well, what we've decided is to pursue this legislation because we think this is more appropriate, far more appropriate. My question was when you made the decision. Well, we've made the decision that we want to respond to the law. When did you make the decision? As we've brought forward this new legislation, we've now published that legislation. Yes, but when did you make this decision? To bring forward this legislation. Yes, instead of renewing the existing legislation. Well, what we've done is a parallel process because we have to make sure that we have some law in place to deal with the problem of the terrorist threat that faces us. But when did you make that decision, since you could, you say, renew the existing legislation? Well, that was an option open to us to renew that legislation, which is why we laid the order originally, because the existing legislation expires on March the 13th. Sure, but when did you decide that you, instead of renewing it, which you think you can do, you bring forward this new legislation? Well, we decided to promote this new legislation in response to the House of Lords judgment. One last time, when did you decide not to do that, but to bring in this new legislation? The Home Secretary made his statement to the House of Commons on the 26th of January, saying that he proposed to bring forward legislation. 9 otázek a nakonec to získal, nakonec tu odpověď získal. A pak se nebojte novinářů. No, nemusíte se bát, když jste dobře připraveni. Kromě kamery a interview máme také kurz o tom, jak fotit, a tady jenom velice stručně a rychle. Toto je obrázek, který mě okomentoval jeden z našich předních fotografů a lektor kurzu Základy fotožurnalistiky. Jeho závěrečný komentář: z tohoto fotku neuděláš, protože tady je všechno špatně. Ta tisková konference je kvůli Josefu Masopustovi, legenda. Ten Masopust je na obrázku utopený, vůbec není nasvícený. Zkrátka dobře, ten Michal říká, hlavně nesmí být na fotografii bor, tak já řeknu binec. A tohle je přesně ukázka, kdy to tam je.
jak pejsek a kočička vařili dort. Všechno prostě 8:55. Takže na tohle to pozor. Jak natočit video, já už nemůžu mluvit, předávám slovo Martin. No, ale já to musím říct strašně rychle, protože Jirka ten strašně rád povídá, takže my to uděláme po video. To je taky zase samostatný kurz u nás. Vede ho Hinek Beran, tady ho máte na obrázku, náš kameraman, který dneska nemůže tady s námi být, on by jinak určitě rád přišel, protože balí techniku v tom studiu, ze kterého dneska byla vysílaná ta vaše konference, takže ten tam balí techniku. Tak jsem mu slíbila, že to tak jako lehce naznačím, co na tom kurzu je možné se naučit. Jinak myslím, že konference dopadla hezky, já jsem ji tak jako celý den nějak sledovala. Doufám, že se vám líbila a že to technicky to zvládli jako na výbornou a myslím, že i obsahově to stálo. Takže Hinek Beran a jeho kurz Člověk, jak natočit a publikovat video. Já vám pustím krátkou ukázku z toho kurzu. Jak si ho sestříhali, nebo jak ho sestříhal on, a jsou to záběry těch účastníků. Ale to nám vypadlo, protože to nejde. V pražské pasáži Lucerna byla včera v noci nainstalována tato jezdecká socha, ke které se přihlásil známý kontroverzní umělec David Černý. Co touto sochou chtěl říct, není zatím jasné. Víme jen to, že obdobná socha se nachází v přední části Václavského náměstí několik desítek metrů odsud. Z pasáže Lucerna, Nikol Mertinová za ČTK. Tak, to je ukázka toho, jak vlastně ti účastníci toho našeho kurzu, kromě toho, že se teda seznámí s nějakou teorií, o které si trošku něco řekneme, tak oni potom jdou do ulic a na dané téma, na jedno určité téma si potom sami natáčí záběry podle těch instrukcí, které jim ten lektor dá. A tady jste viděli, že byly to záběry různé a čerpají z toho, co se vlastně na té dopolední části naučili a pak se stříhali. Nebo pak natočili a se stříhají. Na tom kurzu, tady máte schrnuté, co vás na tom kurzu čeká. Vy sami byste si měli na začátku hnedka říct, co vlastně od natáčení videí čekáte, čemu je potřebujete, jestli potřebujete jenom nějaké třeba upoutávky na nějaké své akce, nebo jestli chcete natáčet rozhovory, nebo chcete dělat promo akce na nějaké své události. Je důležité vlastně si říct, proč chcete videa točit. A to si tady na tom kurzu si to tak nějak jako sami můžete vydefinovat, vlastně ten kameraman vám pomůže vlastně s tím, jaká forma je nejlepší pro určité druhy nebo témata, která chcete vlastně sdělovat. Tady trošku statistiky, proč je dobré ty videa točit a vlastně používat je třeba na sociálních sítích, což je dneska velký fenomén. Ze statistik víme, že až 500 milionů hodin videa shlédnou lidé na YouTube, což je dneska velká platforma, která sbírá více a více příznivců. A myslím si, že to půjde ještě dál, protože lidi dneska z mobily jsou schopní natočit kde co a YouTube je jedna ze sociálních sítí, která hodně roste. 33% času stráveného na těch onlinech, na těch různých sociálních sítích jsou právě stráví lidé tím, že koukají na videa. Takže má to smysl, má ty videa smysl tam dávat, byť jsou třeba krátká, zaberou pár sekund, ale je dobrý videa fakt používat. Přímo na Facebooku je až 85% videí sledováno bez zvuku, což zase je dobré vědět, protože je lepší, protože pak je lepší ty videa otitulkovat. Ono hodně lidí právě využívá, já nevím, mobilu ráno cestou do práce, nebo se tím bavíte třeba i ve společnosti a ten zvuk si nepouštíte, tak aby to video, myslet na to, aby to video bylo z titulky. Ale to jsou takové jako perličky, které vám potom ten lektor na tom kurzu sám řekne a vypíchne. Baví se tam o tom, já úplně nebudu zabíhat do detailu, protože tohle je fakt práce toho lektora, ale mluví se tam hodně o tom, jak vlastně, jaká forma toho videa je dobrá. Jestli máte natáčet nějaké mluvící hlavy, kdy tam budou dva lidi spolu nějak komunikovat, nebo bude redaktor, který
někoho zpovídá, jako jestli je to rozhovor s nějakou osobností, nebo rozhovor s vaším ředitelem, nebo s vaším donátorem. A nebo chcete nějakou situaci nahrát, třeba něco ilustrovat, udělat si třeba AM ilustrované video. Všechno je možné. A zase na tom kurzu si ke každé té situaci řeknete, co by bylo dobré, jaká forma je pro určité téma vhodná. Taky se tam baví hodně o tom, jestli točit na mobil nebo na kameru. V dnešní době, kdy ty mobily jsou opravdu na dobré úrovni, mají ty fotoaparáty a natáčecí, nebo vůbec ty kamerky tam hodně citlivé, tak dneska už je jako běžné používat mobil. Myslím, že už dneska Hynek taky natáčí hlavně s těma frekventantama kurzu na mobily. Kdo má třeba takovou tu menší ruční kamerku, tak jako může se samozřejmě i na ty kamery natáčet. Dneska samozřejmě při natáčení videa jsou určité věci, které je potřeba dodržovat, jako světelnost, pohlídat si zvuk a takové věci. I s obyčejným mobilem, nebo tím lepším mobilem je dobré natočit dobré video. Mluví se tam o určitých takových vychytávkách, kde tu kameru máte držet, když budete natáčet s mobilem, tak je lepší být trošičku výš, nemít ten telefon někde z podhledu, aby se vám nedělaly dvě brady. Tohle všechno se tam jako na tom kurzu probírá. Čtecí zařízení třeba jsou taky dobrá. My teďka zrovna, jak koukáme na ten monitor tady přímo před náma, tak bychom to taky neměli správně mít. My jsme měli mít ty naše poznámky někde přímo u kamery, abychom se na vás dívali a přímo, ale jsme si to tady tak nějak zjednodušili. Ale když potom chcete natočit profesionální video, tak je dobré mít třeba poznámky nebo laptop s poznámkama těsně za kamerou nebo nad tou kamerou, že lepší se dívat trošičku výš, než takhle dolů koukat do poznámek. Tady je třeba 5 tipů, které je dobré při tom natáčení dodržovat. To mi tak jako ten lektor takhle shrnul. Můžete si to přečíst. Já myslím, že dobré je třeba, když se přeřeknete nebo spletete nebo zarazíte a nevíte, jak pokračovat. To je jedno. Začněte znova tu větu nebo ten odstavec. Ono se to dá krásně prostříhat. Videa jsou, není problém dneska stříhat třeba i přímo v mobilech. Jsou jednoduché programy zdarma na stříhání videí, kde si prostě část, kterou chcete vystříhnout, vystříhnete a není vůbec problém nějaké přežblepty nahrazovat. Je dobré, já třeba teďka se slyším, jak tam pořád říkám své tak tady na ty vyspávkové slova, zvuky je dobré si dávat pozor, ale i ony se dají vystříhnout. Takže nejhůř. Ano? Jirka. K tomu prvnímu bodu dívejte se do kamery. To platí u takzvaného stand-upu, to znamená, že před vámi je kamera a vy mluvíte někde v terénu a koukáte do té kamery. Ale když děláte rozhovor třeba se mnou, až se přihlásíte na ten kurz člověk před mikrofonem a kamerou, tak se díváte na toho redaktora. Pořád se díváte na toho redaktora, díváte se mu do tváře a ta kamera si vás najde. Ten divák má potom pocit, že mluvíte s ním. Přesně tak. No. Tam je, myslím, že tam je dokonce samostatné oddělení, jak se dělá rozhovor. Takže to se tam potom přímo o tom mluví, když děláte rozhovor. A pak je tady, mě teda pobavila ta poslední tady hláška o tom, že když už jedete po páté, to stejné, já nevím, uvítání nebo to stejné rozloučení, tak se na to vykašlete, dejte si pauzu a zkuste to po šesté, ale třeba za 10 minut. Nemá cenu se trápit a když něco nejde, tak toho nejde, tak to musíte zkusit za chvíli. Na kurzu si řeknete i jak točit ilustrační záběry, ty jsou strašně důležité, protože je fajn mít natočené 20-minutové video, rozhovor s nějakým zajímavým člověkem, ale mít tam staticky nastavenou kameru jenom toho člověka, to unaví. Je dobré mít nějaké prostřihy, klidně to můžou být i fotky, je dobré třeba z druhé strany udělat nějaký záběr, ze zadu, ze předu, z vrchu klidně. Prostřihy jsou strašně, strašně důležité. Kvůli tomu je taky dobrý si připravit předem nějaký scénář. Já třeba, když jsem byla ještě v Moskvě a natáčeli, my jsme v té době natáčeli, i redaktoři natáčeli videa, hlavně teda těch zahraničí, tak já jsem si ráda, nebo radši jsem si vždycky udělala bodovej scénář o tom, co v tom videu chci mít. I s tím, jaké bych tam k tomu chtěla mít třeba jako ilustrační záběry nebo nějaké jako fotky, které bych k tomu potřebovala doplnit.
pak je to lepší. V podstatě se i potom můžete rozvrhnout časově ten scénář a je to, to jednodušší. Co k tomu? Důležitá je taky ta forma. Tady mám poznámku na konci, že když počítáte s tím, že to video budete dávat třeba na facebookovou stránku, tak je dobré točit na šířku. Ne, dnešní nešvar točit na výšku, to se tolik jako, není to správně, točí se na šířku. A pozor třeba na LinkedIn, ty videjka jsou dobrý ve čtvercovém formátu. Rovnou si nastavit do toho mobilu čtvercový formát a natáčet na čtverec. To má LinkedIn. Tak takovýhle vychytávky tam uzvíte taky jenom. Samostatná kapitola je zpravodajské video. O tom by se zase dalo povídat dlouho. Jak švengovat, jak dělat různé prostřihy, detailů a celků. Ten profesionál vám k tomu řekne jako spoustu věcí, jak tady to sestavit, tohle video. Je dobré mít, vždycky začínat nějakým širším záběrem a potom jít do toho detailu. Je dobré třeba, když točíte něco z demonstrace nebo z nějakého většího setkání lidí, udělat tam panoráma celého toho prostoru, pak se zaměřit na toho jednoho konkrétního třeba řečníka. O tom se na tom kurzu dozvíte také víc. Samostatná kapitola, jak točit rozhovory. Tady vidíte Hinka, jak natáčel rozhovor s panem prezidentem. Toho asi úplně, to tady kontroluje trošku schrbeně, ale musel. Tady je třeba důležité se třeba u toho rozhovoru je taky dobré dávat pozor na to, jak vypadá to pozadí. To už jsme si říkali i té fotky jedné. To pozadí může totálně narušit celý ten obrázek. Stejně tak může narušit to video. Lepší je mít jednobarevné pozadí nebo třeba jako nějakou plochu jednolitou. Ne tam mít spoustu jako rušivých elementů. Třeba vy máte lidi sedící za stolem, chcete udělat fotku hlavy jednoho toho člověka, před nimi jsou kytky a na té fotce tomu člověku porostou z nosních dírek poroste tráva, jo? Nebo listí, nebo něco takové. A stejně tak jako u fotek je důležité světlo, tak u kamery je taky důležité světlo. Nebo často jsme si brávali právě na natáčení i externí nějaké lampy nebo světla, protože je dobré mít, aby teda světlo padalo na vás. Ale přitom, pokud máte možnost, tak je lepší být osvětlený ze dvou stran, aby potom nepadaly různé stíny, třeba do obličeje nebo podobně. No a hodně důležitý je zvuk u videí. Doufám, že nás slyšíte dobře. Pro natáčení rozhovoru je dobré mít buď mikrofon přímo, který se dá před ústa toho dotyčného, s kým mluvíte, anebo my často používáme ty klopáky, normálně malé mikrofony, které se připnou na oděv toho mluvícího. A to je dobré myslet. Ale dneska jsou jako ty kamery i v mobilech jsou natolik citlivé, že pokud to není, pokud nenatáčíte někde venku, kde je hodně rušivých elementů, tak na interiér stačí i ty mobily. A jednoduchá videa. Tak, jak stříháte videa? To je otázka spíš pro vás, jestli vůbec, když natočíte video, jestli ho stříháte, jestli děláte video na jeden zátah, jestli používáte nějaké aplikace. Je to otázka do diskuze. Dneska fakt lidi jsou schopni natočit na jeden zátah třeba půlminutové video s tím, že udělají i panoráma, udělají detail. Ale to záleží potom už na zručnosti toho jednotlivého kameramana. Na tom kurzu dostanete i doporučení, jaké aplikace si můžete stáhnout zdarma, jaké jsou placené. Ty placené mají samozřejmě více různých funkcí, můžete tam přidávat různé třeba hudbu nebo nějaké efekty zpívání, ale to už mají i některé jako aplikace, které jsou zdarma na webu. Tak, no ale fakt já bych tohle nechala všechno na toho Hinka, který ten kurz vede a který teď zatím nemáme vypsaný nový termín, ale v červnu určitě budeme vypisovat i na tenhle kurz nové termíny, takže stačí sledovat tu naši stránku, já tam zase dám ten odkaz do chatu. Kdo by měl zájem i na tenhle kurz, byste mohli mít 20% slevu. Tak. A to je poslední kurz. Ještě něco snesete?
Mně se líbí, že Anička Kabotová se pořád usmívá. Ona se usmívá úplně stejně od začátku od přihlášení, že se nekaboní. To je pro mě velmi povzbudivé. Podívejte se, já tady mám ještě asi 2 nebo 3 kurzy. Mám na ně 10 minut. Normálně ty kurzy trvají každý jeden den. Takže kurz psaní pro web. Já vám to řeknu z patra, pak přeletím ty slajdy. Asi je dostanete, nedostanete, nevím. Na web se píše trošku jinak než na papír. Náš lektor, a my tady máme pozvánku. Hezký den, zdravím vás. Mimořádná doba si žádá mimořádná rozhodnutí. A proto jsme se v akademii rozhodli, že další kurz umění, jak psát texty na web, nebudeme, a vlastně ani nemůžeme, organizovat v učebně akademie, ale uděláme ho online formou. Jinak vám kurz ale nabídne to, co standardně nabízí. To znamená, kurz je zaměřen pro lidi, kteří s texty teprve začínají, nebo píší například firemní newsletter, e-maily, nebo mají na starosti plnit nějakou sekci na kariérní web, nebo na kterýkoliv jiný web. V kurzu nejdeme příliš do hloubky, ale spíš se psaní věnujeme tak po povrchu, brousíme tak ten povrch, ale naučíme se a osvojíme se techniky, které můžete využít okamžitě po tom, co kurz končí a uvést je okamžitě do praxe. Pokud jste tedy začátečník a s online texty si nevíte rady, nebo s psaním teprve začínáte, určitě na kurz přijďte. Já už se na vás teď těším. Mějte se moc hezky a snad brzy na viděnou. Tak vidíte, mladý, dynamický lektor, má vlasy, takže je určitě na co se těšit. U toho kurzu psaní pro web bych vám řekl asi 2 zásadní věci. Za prvé, nejdřív si musíte identifikovat svého čtenáře. Pro koho vlastně píšu? Říkají tomu persona, to znamená, vy si řeknete, kdo je moje persona, čím se zabývá, jakou má profesi, jaké má potřeby, co ho zajímá, a tomu uspůsobíte tu svoji webovou stránku. Můžete si udělat profil více person, ale zase se to nesmí přehánět. Tady jsou nějaké podrobnosti, není moc času, tak já to nebudu recitovat, jak tvořit persony. Pak zásadní věc, že na webu se čte jinak, než se čte z papíru. Většinou, na to jsou udělané průzkumy a platí to, že lidi začínají zleva a přečtou nejvíc z toho, co je v levém rohu. Z toho vyplývá pro tvůrce webových stránek, ať už jsou to blogeři nebo prostě jakýkoliv autoři, že by vlastně tam měli umístit ty stěžejní informace. Je dobré také vědět, že 80% lidí tu webovou stránku jenom přeletí, že ji vlastně nečte. Ono se říká, že na webu lidi nečtou, ale že jenom skenují. A skenují podle vzorce, to vymysleli moudré hlavy, říká se tomu F vzorec, to znamená, začíná to vlevo nahoře, jde to doprava, uprostřed to někde ještě jednou uhne doprava a pak to rychle, jak říkají ambičení, scrolluje dolů. Takže máte vlastně jenom několik vteřin na to, abyste toho svého čtenáře chytili. Pokud dáte ty informace na špatné místo, jako třeba vpravo dolů, vpravo doprostřed, tak nemusíte toho čtenáře zaujmout a on vám z té webové stránky uteče. Vidíte, máte jenom pár vteřin na to, abyste získali čtenářovu pozornost. No a jak ten text zpracovávat? O to my máme celé semináře, aby byl stručný, strukturovaný, srozumitelný a tak dále a tak podobně. Tak, to byl Letem světem, jak psát na web. Můžete se přihlásit na náš online kurz, případně na prezenční. Trvá to celý den. Potom máme také kurz o tom, jak zvládnout krizovou komunikaci. Ten vede náš zpravodaj, vedoucí brněnské pobočky. Je to člověk, který se tím velmi intenzivně zabývá, který o tom napsal, tuším, asi 2 knihy. Přednáší to taky na univerzitě. Tady jsou některé jeho hlavní poznatky nebo zásady nebo hlavní krédo. Hlavně se nehroutit. Co je důležité, tohle jsem si půjčil z jeho prezentace slide, tohle je podle mě velmi důležité, že krize vlastně neznamená jenom nebezpečí, nejenom hrozbu, ale je to také příležitost. Vy někdy v krizi, kdy pokud to zvládnete dobře a profesionálně, tak z té krize můžete vyjít líp,
lépe, než jste byli před krizí. Důležitý poznatek, nestrkejte hlavu do písku, nehrajte si na pštrosa, pokud se o vaší krizi ví, tak vy to rozhodně neutukláte. Tím, že přestanete komunikovat s médii, tak tu situaci jenom zhoršujete. Musíte vysílat signály, problém řešíme. Tady jsou některé základní poznatky a tady vám ukážeme zase ukázku z televize, jak by to nemělo vypadat při zvládání řešení krizové situace. To znamená vlastně jakákoliv absence ochoty komunikovat s médií. Teď je na telefonu Mira Třebická z Ministerstva obrany. Dobrý den, přeji. Dobrý den. Co vlastně všechno zjišťoval ministr obrany, než přišel s tímto rozhodnutím? Sledoval dokumenty nebo taky osobně mluvil s generály? Ne, sdělím vám jediné. Sdělím prohlášení ministra obrany Vlastimila Picka a to zní. Ministr obrany Vlastimil Picek se rozhodl generálmajora Milana Kovandu a plukovníka Jana Pohůnka dnešním dnem dočasně zprostit výkonu služby v souladu se zákonem o vojácích z povolání. Od dnešního dne je pověřen řízením vojenského zpravodajství brigádní generál Rostislav Pilc z titulu statutárního zástupce ředitele této služby. Navíc postavení generál majora Milana Kovandy a plukovníka Jana Pohůnka mimo službu potrvá do doby, než o míře jejich zavinění rozhodne nezávislý soud. Vlastimil Picek chce širokou veřejnost ubezpečit, že vojenské zpravodajství pokračuje i nadále zodpovědně v plnění svěřených úkolů pro zajištění bezpečnosti státu. Tak já teď čekám, jestli budete číst dál, nebo jestli už se můžu ptát. Já myslím, že toto stačilo. Vydržte, jenom se chci zeptat, abychom si ujasnili situaci ještě. Co to přesně znamená, že budou postaveni mimo službu? Vůbec nebudou chodit do práce nebo mají dovolenou? Přece jenom ti lidé berou nějaké peníze a tak dále a veřejnost zajímá, co bude? Znovu se vracím k tomuto prohlášení a víc vám v tuto chvíli k tomu neřeknu. Můžete děkuji prosím vám vysvětlit, co znamená, že budou postaveni mimo službu? Jenom tak, výborně. To byla Mira Třebická, mluvčí generálního, respektive zástupkyně ministerstva tak obrany. Takže ta strohá, příkrá až komisní reakce, vlastně jakákoliv absence komunikace, nakonec vyvedla z míry i redaktorku, která nepodržela v hlavě její funkci. Tak to by to vypadat nemělo a to je prostě, jak bylo napsáno, komunikační fail, čili naprosté selhání. No a teď tady mám pár slajdů asi, kde pojím několik kurzů dohromady. Čas kvapí, takže já to zvládnu asi za 2 minuty a potom se budete moct... ptát na cokoliv. Neměl bych říkat moct, i když už je to přípustné, já to nemám rád moci ptát. Jazyk je váš výrobní nástroj. Pište tak, aby lidi tomu jazyku rozuměli, vašemu jazyku rozuměli. To znamená, vyjadřujte se přirozeně, nepoužívejte, já jsem si to nazval pracovně verbální smog, jsou prázdná slova, klišé, žargon, dlouhé, nestravitelné věty, to, co je červeně, to je smog, oblast, všechno, co je červeně, můžete vyhodit a věta bude mít stejný smysl, dokonce bude lepší, protože vám uspoří místo, bude kratší a diváko, posluchači, čtenáři lépe vpadne do hlavy. Klišé. Já prostě nechápu, jak někdo může říct, politici občas to udělají, v horizontu několika dnů, protože horizont je něco dalekého. Jsou to skutečně obraty, kterým nikdo nevěnuje pozornost a je to plýtvání energie na obou stranách, na straně řečníka i na straně posluchače. Něco, co jsem si nazval pracovně jako jazyková kriminalita, ze strany opozice došlo k vyjádření nesouhlasu, to není česky. To je kostrbaté, to je znásilňování češtiny. Čeština je nádherný jazyk, dynamický, který má švih, letí krásně a tady právě nás to brzdí té nepřirozenosti, nebo tou nepřirozeností. Slova mají svůj význam, což je dobré mít na paměti a vždycky si říct, jestli to, co jsem napsal, má ten význam, který jsem té větě, tomu té výpovědi chtěl dát, někdy má
překvapivý. Je tady někdo, kdo by snad mě chtěl říct, že ví, co to je rozšafný? Teď se podívám na vás. Anička Kabotová se pořád usmívá. Lenko, Zuzko, víte to? Byli jste u nás na kurzu, já teda mám opakovaně, už mě to nebaví, ale je to takové pěkné slovo. Rozšafný je podle mě jako takový bodrý, nebo... Jo. Zuzko, výborně, jedna hvězda, ale dám tam malé mínus, můžu? Malé můžete. Mínus dávám proto, že to, co jste odpověděla, to tak možná bude za 10, za 15 roků, protože jazykovědci k tomu přistoupí, oni si nemůžou myslet, že budou nařizovat a říkat, co a jak má být. Oni pouze respektují vývoj mezi lidmi. A rozšafný není bodrý, rozšafný je, dalo by se říct, pravý opak, je to moudrý, uvážlivý, něco v tom smyslu, ale lidi to používají v tom významu, který jste uvedla vy, a tak to ti jazykověci možná změní. Tato věta, tam je, tomu já říkám, závažná chyba v češtině podle mě je tento typ, to znamená třeba špatná syntax, špatná stavba věty, což je závažnější chyba, než když napíšete babička s tvrdými pobo, protože tehdy jste zrovna nebyli ve škole, přivezli uhlí, ale tady vlastně vy nepoznáte, kdo zůstane na té trávě, protože nepoznáte lingvisticky řečeno, co je podmínka, co je předmět. Vám to nepřijde, protože vy víte, že tam byly ty ovce, vy víte, že jsou tam ovce nebo koze, ovce a kozy tam byly, vy to víte a proto naformulujete zcela bezděčně tu větu tak, že vidíte ty ovce na tom trávníku a nenapadne vás, že vlastně někdo, kdo nebydlí s tím trávníkem, není v blízkosti, že by to mohlo vnímat úplně jinak. Bavíme se taky o různých stylech. Není dobré, když křížíte styl, tady já jsem si vymyslel a udělal grafiku větě, to již není už, ale to jsou kteří, to je archaické knižní a nespojujte archaický výraz s výrazem, který není ani úplně spisovný, zvali a tak dále. Tajemství úspěchu, jasný srozumitelný jazyk, přirozený. Tady jsem si jednou, jezdím na kole podél Berounky, tak jsem si ho fotil. Nepřirozený jazyk. A zlaté pravidlo, mít co sdělit, to se týká i těch tiskových zpráv, vždycky musíte mít co sdělit, ten obsah je naprosto zásadní a je první, forma je druhá. Volit správná slova, vyjadřovat se jednoduše, jednoduché věty, žádná krkolomná dlouhá souvětí, to nikdo nechce, nikdo to číst nebude, protože už to mají všichni plné zuby. Přesně, mohu to zpřesnit, to slovo, které jsem napsal? Pište, přepisujte. Tak první bylo pište, Věrko, druhé bylo Věrko, dívám se na vás, druhé bylo přepisujte a teď mě řekněte, co bude třetí, nebo kdokoliv jiný než Věrka. Co bude třetí? No, já osobně bych tam viděla ještě konzultujte s někým. Dobře. A Věrka to vidí výborně, ale Jirka Chrás to vidí trošku jinak. Chce někdo říct, co bude třetí? Máme třikrát škrtejte jednou, zkracujte, čtěte po sobě. Jo. Takže pište, přepisujte a surprise, surprise, znovu přepisujte. Jo? Takže tady máme takovou větu, to jednou bylo, padlo v Událostech ČT, nějaký někdo. Jo? Ta věta není pěkná, protože nám zatěžuje mozek, ubírá nám energii. My to přepíšeme a pokud bojujeme s místem a chceme se vyjádřit skutečně přímo k věci, tak to ještě jednou přepíšeme. Takže tady vidíte, že bylo 136 znaků, tady máme 98 znaků, tady máme 54 znaků. Ta podstata sdělení musí být přirozeně zachována. To je všechno, děkujeme za pozornost. Tak a teď máme, jo, ještě máme 10 minut na nějaké dotazy, připomínky, cokoliv, do chatu nebo klidně si pusťte audio, zvuk, to je to na vás. Tak, konečně se můžu vyjádřit. Tak, můžu na kurz, i když jsem laik, děláme si v neziskovce vše sami. No samozřejmě, že můžete na kurz. To nechám pana ředitele. Kdo se ptá? Ptá se Marta Madejevický. Marto, já mám nejradši, když chodí laici. Já nemám moc rád, že pracoval jsem 10 let v Lidových novinách a teďka dělám tiskové zprávy a pak se ukáže, že to, co se naučil v Lidových novinách, nedokáže úplně proměnit. Čili ideální pro nás jsou ideální lidé, kteří s tím nemají moc velké zkušenosti, protože
my potom nemáme práci s tím opravovat jim některé nedobré návyky. Dobře, děkuji. Tak můžete se ptát klidně i na tu četku, jako na cokoliv, co vás zajímá. Jenom bych chtěl doplnit, že dotazy jsou bezplatné, za ty dotazy nemusíte platit. A žádná otázka není špatná. Ano, to je další důležitý poznatek, kdyby vám někdo řekl, to je špatná otázka, žádná otázka není špatná. Špatná může být pouze odpověď. Žádná otázka taky není těžká, těžká může být jenom odpověď. Tak, máme tady další. Byl jsem v televizi a redaktor se asi špatně vyspal a byl tady opravdu zbytečně ostrý. Umravňoval jej asi nemá cenu. To bych podpořil. Nejhorší je hádat se s tím redaktorem. Protože on, když bude chtít, nebo redaktorkou, abych byl teda genderově vyvážený, když bude chtít, on stejně bude mít poslední slovo, takže bych se snažil to uhrát ve víceméně přátelské rovině. Potom, až se vypnou všechny kamery a všechny mikrofony, tak bych mu asi řekl svůj názor. Je to ale profesionální chyba redaktora, protože redaktor by neměl přistupovat ke komukoliv, ať je to politik, ekonom, kdokoliv, s nějakým zaujetím. To znamená, když to vemu z novinářského hlediska, vy děláte rozhovor s někým, na vás jako na novináři nesmí být poznat, jestli toho člověka nenávidíte nebo milujete. Musíte být prostě objektivní, neutrální. Počkej, tady jsem měla nějaký prezent. Děkuji, těším se, že si domluvíme termíny, perfektní. Kurz na Moravě. Najdou se ČTK konkrétní kontakty, jak jste zmiňoval, paní, co se věnuje neziskovkám. Na konkrétní redaktory se úplně nedostanete, buď to napište nám, my vás propojíme, anebo přes šéfredaktory, který najdete na té stránce čtk.cz, tam je, kdo jsme a kdo je vedení, tak tam si najít vedoucího domácí redakce, tak ten vás pak může propojit. Ale když napíšete nám, tak my jsme s tou redakcí v kontaktu, my nemůžeme. No. Máte kurz i na Moravě, tak to mě potěšilo. Kdo se ptá, můžu se zeptat, odkud je z Moravy? Roma, co? My jsme oba dva z Moravy. A kurz je na Moravě na... Slavičín. Slavičín, ne? Slavičín. Slavičín neznám, ale znal jsem Slavičín, tam jsme prohráli 7-0 ve fotbale, když mi bylo 12 roku. Takže kurzy na Moravě děláme, vyjíždíme do terénu, chystáme se třeba do Zlína, chystáme se na Severní Moravu, do Orlové, jezdíme do Brna, jezdíme na různá místa a nejenom na Moravu, jezdíme do Liberce, do Českých Budějovic a tak dále a tak podobně. Řekněte si, napište, domluvíme se. Z pravidla to vychází levněji, než kdybyste poslali 10 lidí do Prahy. Ostrava, Tromso, Slavičín. Můžete ještě jednou zopakovat, kde se mohu přihlásit na kurz? Připojila jsem se později. Házala jsem to tady do chatu, ten odkaz, ale když tak hodím ještě jednou, je to chatek.ctk.cz/akademie-ctk. Ale když si dáte do Google, do vyhledávače Akademie ČTK, tak vám hnedka ten odkaz na Akademii vyběhne a tam už jsou kurzy a lektoři a co nového vydáváme. Dá se odebírat váš newsletter. Newsletter máme jako četkařský. Přihlásit se na něj můžete na webu českénoviny.cz, tak tam je někde dole, myslím, někde tam je napsáno odebírat newsletter, tak tam stačí zadat e-mailovou adresu. Na newsletteru chodí teda hlavně zpravodajské informace. Akademie vlastní newsletter nevydává, ale můžete nás sledovat na facebookové stránce. Normálně na Facebooku máme Akademie ČTK a tam dáváme největší novinky a já nevím, perličky z kurzu a co chystáme. Pošlete nám prezentaci. No jestli nám paní z vedení tady dovolí, tak samozřejmě není problém poslat prezentace. Já nevím, kdo se přihlásí, my vlastně nemáme vůbec povědomí, odkud všichni jste. Každopádně, jestli můžu tady za technickou režii, tenhle váš webinář se nahrává, bude celý k vidění, k zhlédnutí na YouTube, byl tady na to taky dotaz, odpovídala jsem na to, takže uvidíme, jak to bude s tou prezentací, ale minimálně jakoby toto video bude ke zhlédnutí. Uh-huh. A jinak máte ještě nějaký 4-5 minutek, tak ať se všichni můžou, kdo mají dotazy, ať se ptají. Přesně tak. Já ještě hodím ten odkaz na ty naše kurzy. Do chatu.
Jinak, jak jste si zajisté byli povšimli, Hanka správně vyslovila, protože to umí psát, slovo zhlédli. Někteří lidé to píšou se s a vyslovují to potom schlédli, ale nemůžete vyslovit schlédli, pokud máte na mysli zhlédnout film, protože tam je z a h, obojí dvojí je znělé. Nemůžete z toho udělat sch. Máme kurz čeština v úředním styku. Ono to zní dost blbě, ale je celkem zajímavý. Já se vás tam ptám na ty vesměs a jak se píšou dvě skici. Který bude podstat takové věci. Máme tady další dotaz. Jak reagovat, když se se mnou někdo z média domluví den předem na rozhovor na určité téma a ráno mi zavolá redaktor cirka hodinu a půl před začátkem živého rozhovoru s tím, že se budeme bavit na to a tom téma, naprosto jiné než domluvené, a že se zeptá na tyto konkrétní otázky a pak pustí zbytek písničky. Úplně nechápu, jakože změnil téma? Tam není 1,5 hodiny, ale 1,5 minuty. Tím je ten stres velký, to se mně stalo, že bylo naprosto jiný téma, ale zásadně jiný. A já jsem byla tak ohromená, že jsem jenom řekla jo, a teď mě začalo běžet hlavou. A pak ty žvásty, co jsem tam povídala, to naštěstí v tu dobu se ještě nenatáčelo a nearchivovalo tak, aby se to pouštělo znova a znova. Já bych k tomu jen dodal, že asi to není úplně profesionální u toho novináře. Může se stát, že se něco vyvrbí minutu a půl před vaším příchodem do studia a že mu řekne jeho nadřízený, aby se na to zeptal. To se může stát. Jinak to nepovažuji úplně za profesionální. Právě třeba Četka si zakládá na tom, že jsme profesionálové, že na čem se dohodneme, to dodržíme, že neděláme podrazy a tak dále a tak podobně. Takže já bych vždycky, když jdu někam do studia nebo před kameru nebo mám nějaké interview, tak si řeknu, co chci říct o tom svém biznisu třeba. 1, 2, 3 věty. Není tak těžké si promyslet, domyslet, na co se asi bude ptát. Takže bych tam použil tu svoji message, kterou chci říct. A kdyby se mě ptal na věci, o kterých nic nevím, byť je to z mého resortu, tak mu řeknu, nezlobte se, pane redaktore, já nemám dostatek informací, my jsme se dohodli o jiném tématu, já si ty informace zjistím a příště uděláme rozhovor na toto téma. Prostě přiznat barvu, nesnažit se tvářit, jako že o tom něco vím a potom plácat nesmysly, to opravdu není dobré. Nakonec divák si potom udělá úsudek sám a myslím si, že bude fandit spíš vám, než tomu redaktoru. Děkuju. A pak si ho zapamatovat a už s ním příště se nedomlouvat. No. Tak, já jsem vám tam poslala ještě odkaz i na e-mailovou adresu, kdybyste cokoliv po akademii chtěli, kdybyste si vybrali kurzy a chtěli se třeba domluvit na jiném termínu, nebo že bychom třeba chtěli jste udělat něco u vás doma, nebo u vás někde v regionech, tak není problém. Ta adresa je akademie@ctk.cz. Tak, jinak. Čas se navršil. Já si udělám bleskový průzkum veřejného mínění, komu se to líbilo, ať zamává, prosím pěkně, já mávám. Děkuju. Jsem hrozný, že jo? Díky moc. Bylo to s vámi moc fajn a jsem rád, že jste se ptali, je vidět, že vás to zajímá a je to skutečně tak, že jsme šli jenom po povrchu, že jsme řekli jenom ty nejzákladnější věci, byla to opravdu jenom ochutnávka, neměli jsme čas jít do hloubky, ten budeme mít, pokud přijdete k nám do akademie, nebo pokud se připojíte při nějakém online. Děkuju moc krát. Já bych vám taky chtěla moc poděkovat, jste úžasný a těším se na další spolupráci.